Dobrý den, stavebníci. Zbývá už jen pár týdnů, aby se nám podařilo zakrýt domy, které jsme v letošním roce začali stavět anebo rekonstruovat. Já jsem dostal možnost vyzkoušet si pokrýt střechu střešní šindelí, kterou vyrábí společnost ICO pod názvem Cambridge Extreme. Zakrývat střechu bude dnes společně se mnou pan Vítěz Joura ze společnosti ICO. Vítěz, dobrý den. Dobrý den. Povězte mi, v čem spatřujete hlavní výhody střešních šindelů? Střešní šindele jsou lehká střešní krytina, nezatěžují střechu. Na střeše váží zhruba nějakých 10, 11, 12 kg podle toho, jaký šindel si zvolíte. Takže je to lehký střešní materiál. Odolává extrémům počasí, krupobytí, vichřice, spousta sněhu. Všemu tomu odolá, to si myslím dneska i vyzkoušíme na střeše. Relativně jednoduše se instaluje, je možné to zvládnout své pomocí. A má velmi dobrou cenu. A navíc k té dobré ceně není potřeba předražené příslušenství, protože všechno, co je potřeba na střeše udělat, se vyřízne ze šindele. Povězte mi, jak se musí lišit třeba, nebo jestli vůbec v něčem se liší připravenost té střechy toho krovu v porovnání s krytinou, která bude skládaná, bude to nějaká pálená nebo betonová krytina? Tam je jeden zásadní rozdíl, a to, že střecha musí mít dřevěný záklop, musí mít bednění. Neplatí se za latě, musí se platit, respektive neplatí se za latě kontralatě, platí se za bednění, na které se šindele pokládají. Je to jedna z věcí, která mluví pro šindele, protože záklop vydrží opravdu všechno. Pokud již nepotřebujete více teoretických informací k střešním šindelím, rozhodně video nevypínejte. Přeskočte na 8. minutu, ve které začneme s praktickou ukázkou pokládky střešního šindele ICO Cambridge Extreme. Je to velmi zajímavé pro rekonstrukce. Tam, kde jsou staré eternitové střechy, tak tam už je záklop přímo daný. A když ty eternitové střechy pomaličku odchází, jakože odchází, a už jsou na konci své životnosti, tak je možné využít ten záklop a právě na něj dát šindele. Jsou lehké, takže nezatěžují střechu. Často by takové střechy neunesly těžké skládané krytiny. No a šindel, když se tam dá, tak je to super řešení, protože se využije to, co na střeše je. A lidi nejen ušetří, ale mají vlastně novou střechu s tím, co na střeše mají už použito. Vy jste nám, Vítěz, přinesl dneska na ukázku tady jeden šindel, nebo jeden typ, abych tedy byl přesnější. Toto je šindel s označením Cambridge Extreme. A pak tady máme ještě další pás, který mi prozraďte, jak se jmenuje a jaký je mezi nimi rozdíl. Proč to vlastně máme oba dneska? Tak, tady tenhle Cambridge Extreme je, dá se říct, vylepšená novinka laminovaného šindele. A druhý šindel, který máme tady, tak je jednovrstvý vyřezávaný šindel Superglass. A ten laminovaný šindel, nebo ten Cambridge Extreme, tak jde vidět, že se tady střídá jedna a dvě vrstvy, kde přímo z výrobního závodu jsou naneseny tyhle dvě vrstvy. Není v něm žádný výřez, což je velikánská výhoda, když není rovný záklop, tak je možné vlastně tady díky tomu, jak vypadá, jak je laminovaný. Laminovaný znamená, že má na sobě jednu a dvě vrstvy, které se střídají. A jak vypadá barevně, tak schová nerovnosti záklopu a veškerý odřezek, který nám vznikne, to si ukážeme potom na střeše, tak je možné použít zpátky do střechy. Takže minimum prořezu a neplatí se za materiál, který se prostě vyhodí. Tady je takováhle folie, kterou je nutné před instalací odstranit. A tam je nanesen asfalt, který lepí. On začíná lepit u nějaké teploty plus 5 stupňů, což my se pohybujeme dneska zhruba na té úrovni. Takže to bude velmi dobré pro instalaci na střeše, že nám to nebude okamžitě lepit, ale jakmile zasvítí sluníčko, tak se to dokonale speče, nic se nedostane do té střechy. To je vlastně další důvod, velikánská výhoda tohohle šindele, protože je možné ho instalovat na sklony střech od 9,5 stupně, což je víceméně plochá střecha, na jakýkoliv další sklon až do úplně kolmé střechy. Takže se to dá skutečně použít na celé střeše, ať tam jsou jakékoliv detaily, ať tam jsou různé vikýřové okna, budníky, cokoliv plochého. Výborný šindel tady na tyhle instalace. Vítěz, k tomu, abychom mohli nainstalovat střešní šindel na náš krov, mi povězte, jaké budeme potřebovat vlastně vybavení. Tak, střecha musí být zaklopená. Pak budeme potřebovat šindel Cambridge Extreme,
budeme potřebovat i šindel superglass, kterého si budeme vyřezávat nároží nebo hřebeny. Budeme potřebovat plechování na okap a na štít. Budeme potřebovat něco, čím si střechu odvětráme. Tady máme odvětrávač Eco Armor Vent Multi, včetně hřebíku dodávaný. Ano. Ten se používá pro hřeben. Budeme potřebovat hřebíky. A tam je dobré počítat s tím, že hřebíky musí zajet dostatečně do záklopu a měly by být pokud možno i nějak zdrsněné, kroužkové nebo kroucené, aby když dojedou do záklopu, tak aby neměly tendenci vylízat, protože pokud není záklop dokonale rovný, třeba je vlhký nebo z OSBček, tak všechno tohle má tendenci po zimě maličko jeden, dva hřebíky vytáhnout. Takže je lepší, aby byly projetý skrz ten záklop a vykukovali hlavičky, nebo aby byly kroucené. My budeme používat ty kroucené. Dobře, pak tady potom máme nějaký tmel. Přesně, budeme potřebovat tmel na veškeré přilepení jednotlivých částí k sobě, kde není šindel na šindel, to znamená na plechování, ano, kolem plechování. Speciální kladivo tedy. Můžete použít jakýkoliv. Vypadá to takový jako sekerka a palička na maso. No, tohle je kladívko, který používají v Kanadě. S tím je případně možný si vysekat ještě původní dřevěný šindele, takže když potřeba něco zarovnat, tak si to tady tímhle vysekali. Ano. Nožík, zásadní věc. Je nějaký speciální nebo můžu použít běžný odlamovací nožík? Ten nožík musí být dostatečně pevný. Protože až se podíváte, tak říznout tím šindelem není až tak jednoduchý, takže tady je dobré, aby to mělo háček. A s tím háčkem se potom zařezává. Dobře, pistole na tmel standardní, na vytlačení. A pak máme metr a máme už pouze ochranné pomůcky. Opasky, jasně, nemám tady brnkačku, ale to si myslím, že na takhle malou střechu ani nebudeme potřebovat. Výborně. Ještě jsme nehovořili o folii. Je potřeba dávat folii na ten záklop od šindele? Určitě je potřeba tam dávat podkladní folii. Tahle podkladní folie je lehký podkladní pás, který má dvě věci. Který vlastně slouží ke dvěm věcem. Za prvé, drobně vyrovnává záklop, pokud není dokonale rovný, a slouží jako pojistná hydroizolace. To znamená, během instalace, kdyby náhodou začalo pršet, veškerou vodu to svede pryč. Často se stává, že střecha, než se na ní dá šindel, tak to trvá delší dobu, takže je potřeba krýt záklop nebo zakrýt záklop, aby nám nepromokl, nebo aby nezačalo téci do podkroví, tak tohle nám zajistí, že ta střecha nedodělaná bude po nějakou dobu vodě odolná. A v případě, kdyby došlo k nějakému poškození šindele, tak opět je to pojistná hydroizolace, která odvede vodu pryč. Po představení jednotlivých komponent, které budeme k realizaci střechy používat, jsme sebrali nářadí a pustili se do prvního kroku, kterým byla montáž okapního plechu. Okapní plech jsme přibíjeli pomocí hřebíků a v dalším kroku na něj přilepíme pás pojistné hydroizolační folie. Zeptal jsem se Víti, co je to pojistná folie? Je to lehký podkladní pás, který má jenom půl milimetru, je ale velmi pevný, neroztrhne se, odolá vodě, výborně se s ním pracuje. Role, kterou tady máme, má 30 metrů, váží necelých 8 kg, takže se s ním dělá fakt velmi dobře. Ti, kteří by nechtěli třeba používat tady tuhle roli, tak je možné používat asfaltové pásy. Nesmí být na papíru, nesmí se používat lepenka s papírovou vložkou, protože ta nasává vlhkost, může se potom různě vlnit a může nadzvedávat všechno, co je nad ní, takže pak ta střecha vypadá špatně. Doporučuji určitě používat tohle, ono to ve skutečnosti potom vyjde na stejný peníze, když se koupí jakýkoliv levný pás nebo tohle, není tam rozdíl. Je to super, dělá se s tím dobře. Začíná se vždycky na okraji, takže my začneme tady u štítové hrany. Nedává se plechování, plechování se dává až když je nastavená nebo instalovaná tahle pojistná hydroizolace. Přesah střechy, který je, tak v tomhle případě my tady máme sklon 35 stupňů, takže tam je možné dávat přesah téhle folie přes sebe jenom 10 cm, co se týká vertikály i horizontály.
A kdyby byly nižší sklony pod 20 stupňů, tak je potřeba tu folii říznout na začátku uprostřed 50 cm, nainstalovat ji a potom s celou folií dávat jednotlivě přes sebe, aby byl dokonalý přesah 50 cm. Mm-hmm. A když je ještě sklon nižší, třeba těch 9,5, na který můžeme extrém využít, tak tam bych vůbec nedával prkna, protože ty prostě u nás jsou mokrá, takže je lepší dát OSBčko, který je vyschlý, který už nepracuje, a je na to potom potřeba dát samolepivý podkladní pás. Tady není nic samolepivého, tam je potřeba dát samolepivý, slepuje se folie, tak jako se to dělá u toho Cambridge Extreme. A to je teda u toho sklonu 9,5 až 15 stupňů, 15 stupňů dvojitý přesah, na 20 stupňů tady tahle folie. A začneme tak, že vlastně zarovnáme pěkně na štít, takže semka, tak jak vypustíte, aby jsme měli rovinu. A tady to zarovnáme na stejnou úroveň, jako je to okapní plechování, aby nám to nebylo vidět pod tím. Potom to překrejeme šindelem, takže to stejně nebude vidět. Čím ji zpevňujeme? Čím ji připevňujeme? Můžeme použít nějakou sponkovačku nebo používá se buď sponkovačka nebo hřebíky. Hřebíky jsou rozhodně lepší, protože ta hlavička zakryje jakoukoliv možnost, aby tam zateklo tou sponkou. Je to daleko jednodušší, prostě jenom se to proděraví, drží to, ale když teče voda, tak ta sponka nemá možnost tu vodu zastavit, protože je tam prostě díra, kdežto ta hlavička hřebíku to má daleko jednodušší, takže je lepší hřebíky. A v okamžiku, kdy se dostanu na nároží, tak tam mám už rovnou řezat, nebo je přes nároží to přejedeme, 50 cm z jedné i z druhé strany, aby to tam bylo dokonale překryté a nemělo žádnou možnost zatýct. Nijak nelepíme, pouze zase zatlučeme. V tomhle případě my máme velký sklon, takže my nepotřebujeme nic lepit. My budeme lepit potom tady, protože tady se nemá jak slepit ty jednotlivé části k sobě, takže tady použijeme asfaltový tmel, kdy vlastně housenkou, kterou tady naneseme, slepíme plechování k podkladnímu pásu. Jakmile jsme měli namontovanou pojistnou hydroizolaci, na okraji střechy jsme osadili oplechování a nyní se již budeme moci pustit do založení startovací řady asfaltového pásu. Pro startovací řadu ovšem nebudeme používat šindel Cambridge Extreme. My si budeme muset vytvořit teďka startovací řadu a to tak, že uřízneme tady tyhle šablony a tím dostaneme ten šindel semka. Výborně. Jak to bude v případě tady toho nároží, protože máme střechu valbovou, jak budeme rovnat ten šindel v těchto těch? Si ho zarovnáme takhle, pak si ho tady uřízneme. A budeme řezat potom dodatečně, jakmile budeme mít celou vrstvu položenou, tak potom řežeme. My si uděláme startovací řadu, ano. Kde ji dáme tady takhle na začátek na tu okapovou hranu a potom už budeme šindelem Cambridge Extreme dojíždět, nebo respektive dělat celou střechu. A to si zase ukážeme, jsou dva různé přístupy. My díky tomu, že máme valbu, tak budeme začínat vlastně od nároží. Je možné začít i od štítové hrany. Tam by se museli začínat, kdybychom měli tento třítablový šindel, aby jsme chytili pěkně do zákryvu veškeré ty výřezy. Ale díky tomu, že máme šindel, kde nejdou vidět výřezy, kdy navazuje na sebe libovolně, tak je lepší začínat od nároží, protože nebudeme mít skoro žádný prořez. Z takzvaného třítablového pásu odřízneme tři volné díly bez asfaltového pruhu. Odříznutý šindel začneme ukládat od nároží, natočený asfaltovou hranou ve spodní části střechy. Ve spodní části přilepíme šindel tmelem k pojistné hydroizolaci a na kraji také k oplechování. Vítku, my jsme si připravili startovací šindel, který tady na začátku máme hotový a teďka budeme postupovat tím samotným dnes testovaným šindelem Extreme, Cambridge Extreme. Povězte mi, jaký bude ten postup pokládky? Může se začínat buď od štítové hrany nebo od nároží. My budeme začínat od nároží, protože nám to bude krásně vycházet, aby se to dávalo do vazby. A je to velmi jednoduché. Ten šindel si zarovnáme se startovací řadou na spodní hraně a budeme natloukat hřebíky tak, jak jsme to dělali u startovací řady. A je nutné odlepit tu folii lepící, aby jsme se dostali na tu asfaltovou vrstvu. V tomhle případě je potřeba odlepit tu samolepící folii. Ona nám obnaží asfalt, který se okamžitě začne lepit. A kdyby to byl jiný šindel, který má pouze samolepivé body,
tak se nic neodlepuje. V tomhle případě my to potřebujeme odlepit. Šindle opět budeme skládat na sraz bez nějaké převazby? Na sraz. Z šindele odstraníme igelit chránící asfaltový pás na spodní straně a postupně je ukládáme na střechu. Na jeden šindel použijeme 4 hřebíky. První hřebík zatlučíme přibližně 2 cm od okraje šindele. Všechny hřebíky zatloukáme do bílého pruhu vyznačeného na šindeli. U oplechování seřízneme horní roh šindele, čím zajistíme odtok případné vody ve směru k oplechování. Víťo, my jsme natloukli první řadu šindele Cambridge Extreme. Vy jste mě celou dobu vedl, abych tloukl hřebíky mezi těmi linkami. Ty jsou tam právě z tohohle důvodu vytvořené. Přesně tak. Mezi bílé linky se natloukají hřebíky zhruba 2 cm, takže se je možné krásně trefit. I třeba pokud jsou mezi prkny mezery, tak je možné krásně se trefit hřebíky, přitlouct krásně do záklopu. Jak to bude s tou další vrstvou, kterou budeme teď pokládat? Jsou tam nějaká pravidla? Druhou řadu budeme dávat standardně nad šindel. Budeme zarovnávat na tyhle výřezy, ne na bílou linku, ale na tyhle výřezy. A jediné, na co si musíme dávat pozor, aby to bylo krásně v rovině, to znamená chytat vždycky za ten výřez, ale nesmí být spoj šindele, který bude nad tou první řadou, nesmí být spoj tady, protože voda, která by protýkala, tak by měla chuť protýkat tady do těch mezer. Takže každý šindel, který bude se dávat vždycky řadu ob řadu výš, tak je potřeba, aby byl minimálně 5, 6, třeba 10 cm mimo tady tuhle linii spoje. Pak se nikdy nemůže stát, že zateče. Kladení dalších řad šindele Cambridge Extreme je již rutinní prací, při které se dodržují stejná pravidla jako u kladení první řady. Pro možnost bezpečného lezení po střeše lze využít speciální držáky k umístění prkna a vytvořit si tak stupátko. V případě potřeby se takových stupátek po střeše vytvoří několik. Pro ukončení nároží a hřebene použijeme třítablový šindel ICO, který jsme využili již při zakládání první řady, takzvané startovací. Šindel rozdělíme na 3 části a seřízneme hrany. Nařezané šindele je vhodné umístit na sebe a hromadně ohnout v ruce na úhel 90 stupňů. Na hřeben a nároží je můžeme ukládat po jednom, případně 2 šindelích na sobě s odskokem přibližně 2 až 3 cm. Víte, dokončili jsme nároží společně a mě zajímá, jestli bude nějaký rozdíl, až budeme dělat hřeben. Je tam rozdíl. Každá střecha musí být dobře odvětraná. Nebavíme se o tom, když se dělá pergola nebo nějaká otevřená stavba, ale když se tyhle šindele, které jsou určeny pro střechy domů, instalují na dům, tak je potřeba tu střechu velmi dobře odvětrat. A to z toho důvodu, že šindel, jakmile se slepí, tak nepustí nic dovnitř a nic ven. Nezateče, nezafoukne, ale stejně tak neprodyšně nic se nedostane ven. Takže může vznikat, pokud není střecha dobře navržena, kondenzace a z toho důvodu je potřeba, aby střecha se dobře odvětrala. Používá se hřebenové odvětrání, pokud na střeše je hřeben. Pokud je střecha stanová, tak je potřeba odvětrat střechu co nejvýše hřebení nějakými malými odvětrávači, případně namontovat odvětrávače do nároží. Dělá se to velmi podobně, jako jsme to dělali teď, to znamená, instalují se šindele, které jsou vyřezany z třítablového šindele, ne ze šindele Cambridge Extreme, ale z třítablového superglásu. A ještě předtím se tam ale do prořízlé mezery, tam je potřeba proříznout mezeru, aby vzduch, který se nasává do střechy, tak aby byl vyfukován v hřebení, tak je potřeba tam nainstalovat tento hřebenový odvětrávač Armorven Multi, který zajistí to, že do střechy nezafoukne, nezaprší, ale pěkně prodýchává a ventiluje tak, jak má. Ten odvětrávač je včetně 125 cm hřebíků, takže se tam krásně instaluje. Nainstaluje se odvětrávač a skrz něj se potom překrývá hřebenovými šindely, stejně jako u nároží, a skrz to se to probije až do záklopu. Obávat se v případě střešního šindele Cambridge Extreme od společnosti ICO nemusíme krup ani odléknuté jiskry z komínu nebo távoráku. Šindel v takovém případě zcela jistě neschoří.
Přátelé, dneska jsme měli možnost vyzkoušet si instalaci střešního šindele od firmy ICO, šindele, který se jmenuje Cambridge Extreme. Tohle jsou věci, které nám zbyly. No a já myslím, že když se podíváte na finální výsledek střechy, kterou jsme tady své pomocí instalovali, tak bychom s ním mohli být všichni spokojeni. Mějte se pěkně a ať se vám daří.